Já bych vám chtěl také popřát hezké odpoledne tady z Ostravy, kde sociální demokracie finišuje volební kampaně a volební aktivity před druhým kolem voleb do Senátu. Přesto mi dovolte, abych se ještě v úvodu vrátil k těm volbám komunálním, které máme za sebou a které proběhly minulý víkend. Pro sociální demokracii vyzněly výsledky těchto voleb velmi nadějně. Sociální demokracie v těchto volbách výrazným způsobem posílila. Z politických stran jsme získali nejsilnější podporu občanů. Já bych rád využil této příležitosti k tomu, abych ještě jednou poděkoval občanům za to, že sociální demokracii takto silně v komunálních volbách podpořili, že dali důvěru celé řadě našich kandidátů na starosty a primátory. Nyní naše úspěšné kandidáty čeká obtížné vyjednávání o zastoupení sociální demokracie na radnicích. Bohužel v řadě obcí a měst se zdá, že hrozí podobné riziko, jaké podstoupila sociální demokracie po volbách do poslanecké sněmovny. V řadě obcí a měst se může zopakovat totožná situace, kterou jsme zažili po volbách do sněmovny. Sociální demokracie v drtivé většině krajských a okresních měst dokázala zvítězit. Přesto, pokud se dohodnou pravicové strany proti sociální demokracii, tak mohou sociálně demokratické vítězné kandidáty vytěsnit z vedení obcí a měst. Já jsem v těch minulých dnech hovořil s celou řadou našich velmi nespokojených voličů. Lidé říkají, my jsme volili sociální demokracii v našem městě, sociální demokracie vyhrála, přesto teď slyšíme, že sociální demokraté vůbec nemají být na radnicích. Já si myslím, že je to samozřejmě vůči kandidátům sociální demokracie velmi nespravedlivé. Ale je to jeden z důvodů, proč je důležité, aby se posílila pozice sociální demokracie v Senátu.